22. listopadu 2014 se konalo v Tipsport aréně na Spartě hokejové odpoledne pořádané fanklubem Lev Praha a my vás zveme ke sledování sestřihu z prvního utkání v rámci této akce, tedy odvetné utkání mezi hosty hokejové tréninky a domácím týmem fanklub Lev Praha. První letošní utkání vyhrál tým hokejových tréninků na jejich domácím ledě v Letňanech. Klub šel do utkání bez svých standardních opor. Kapitán Michal Chytběl, Leoš byl po operaci očí také nedostupný. Probuzený střelec Siky měl pracovní povinnosti. Ani letošní nové posily Patrik a Honza Slavík nemohli nastoupit. Přesto fanklub věřil ve vítězství. První zásadní moment utkání a faul v útočném pásmu, uhrazení a nařízené bylo trestné střílení, tak jak je v přátelských utkání zvykem. A hned první velká šance HT byla využita, perfektní provedení Blafáku a gól na 1-0. Pěkné naznačení rameny, jen co je pravda. Fanklub však nechtěl výsledek tak nechat a velmi brzy se podařilo. Na modré se uvolnil Míra a nehlídán zamířil přímo na branku HT a překonal. Míra na víkend přiletěl právě na tento zápas z Rumunska a je vidět, že to byl úspěšný tah, vyrovnáno 1-1. Trestu hodně volného nechali obránci HT Míru a ten se nemýlil. Ale nebyl to jen fanklub, kdo byl hadový po gólech, v první třetině šlapal útok HT na jedničku a zde vidíme zvýšení na 2-1, pěkná akce a první obraná dvojice překonána. Rychlý přechod z obraného pásma po vhazování a faul ve středním pásmu a další nájezd, tentokrát je však pro Lva. Jmenovitě Fish měl šanci vyrovnat a provedl to perfektně, mezi betony bylo tedy srovnáno. Rozhýbal si golmana a zavěsil. Za chvíli měl Lev šanci obdobnou, další nájezd po faulu a šance pro Vláďu. Vláďa umí zakončit, rozkýval ramena, snažil se golmana rozhodit, ale nevyšlo to. Bez gólu, stále tedy bez změny ve skóre. A to byla tečka za první třetinou. Druhé třetiny se tady šlo za vyrovnaného stavu a HT začalo aktivně dobývat svatyni Lvů, ale otevíralo tak vrátka pro rychlé výpady do své obrany. Ty se snažil využít nejprve Štěpán s Láďou a Petrem, ale nejprve bez úspěchu. Za chvíli se však již podařilo, Vláďa se z obrany vytáhl a jak to umí, zavěsil jasně do rušku a otočil zápas. Pěkný gol. Hokejové tréninky o to více chtěli dát gól a šli si za svým, ale další otevřené okénko pro střelce Urbana a ten zavěsil na blížší tyč, 4-2, obrat Lvů tak podtržen.
Lvi získali psychickou výhodu a hráli více v pohodě, usazovali se v útočném pásmu. V tomto případě se dokonce z tlaku prosadil Klikis, dorazil puk za záda golmana HT 5-2. Do konce druhé třetiny ještě několik šancí na obou stranách, ale skvěle chytající gólmani drželi své týmy nad vodou. Do třetí třetiny tedy vstupoval Lev ve vedení 5-2 a HT tak měli před sebou obrovský úkol dát 3 góly a vrátit se do zápasu. To by ale nesměl u mantinelu zabojovat Fish a Cantona najít napruslaného Urbana, ten hrtlovinou zvýšil už na 6-2. Drzé zakončení lídra fanklubového týmu vnesla klid na Hokej Kilku. Fanklub si už začínal myslet, že už může pouze útočit a hráči hokejových tréninků zacítili šanci. Ujeli tak obraně a dali gól, který z rozivého 2-6 upravil na 3-6. Je nutné podotknout, že toto byla hokejová lahůdka, krásná ukázka hokejového gentlemanství, s tím ani tak skvělý gólman jako Robo nemohl nic dělat. Té začali ve velkém buši do lvů a získali další možnost dostat se zpět na dostřel. Faul v obraně, podražení a opět nájezd pro HT. Nacvičené zakončení do pravého horního rohu, podívejte se a je to tam. 4-6, už jen o 2 góly vede fanklub Lev Praha nad hokejovými tréninky. Tým HT se snažil a sympaticky bojoval až do konce zápasu, dokonce se pokusili i v 6 hráčích s prázdnou bránou při powerplay něco s výsledkem udělat, ale nepodařilo se a tak mohli nakonec slavit hráči Lva. Odvetném utkání tak nakonec úspěšnější hráči Lva Praha vyhráli nad hokejovými tréninky po třetinách 2-2, 3-0, 1-2, celkově 6-4. Na vzájemná utkání tak tedy spravedlivě a smírně v této sezóně 1-1. Lvi si své vítězství doma užili, jak se patří, včetně krásné děkovačky. A my ze štábu NTV vám děkujeme za pozornost a brzy se těšíme u dalšího skvělého hokeje.